Válečný konflikt na Ukrajině vyhnal z této země miliony lidí. České základní školy přijaly celkem přes 50 tisíc dětí. I my tože vám chceme poděkovat za to, že vy nás tak oberíháte. Pozvali jsme se s kamerou do tří škol. Jsme škola generála Píky. A ptali se žáků, rodičů, učitelů i ředitelů, jak tuhle situaci zvládají. Ukrajinské děti se ze dne na den ocitly v neznámém prostředí, na začátku nové cesty. V čem rozdíl, že v české škole ty první raz stala chodit v basén? Museli se rychle rozkoukat, naučit se první česká slovíčka. Já nerozuměla slovo ovoce, tak jak na Ukrajině ovoce znamená zelenina. Také učitelé o své práci museli přemýšlet jinak. Sami se učit za pochodu. Měli jsme velké provozní problémy s tím, jak pojmout tak širokou skupinu dětí s různými vlastně vzdělávacími cíly a nároky. Období prvotní adaptace se neodehrává jen ve třídách, ale i mimo školu. Na kroužcích, při sportu, na společných výletech. Já myslím, že ale taktiku jste krásně vymysleli, takže teď už je to jenom o disciplíně. A právě o významu neformálního vzdělávání je tento film. Křížem do brány přes beton pod lapačku. My se nacházíme v Rožnově pod Radhoštěm, kde je skanzen. A přijeli jsme tady s výběrem dětí z naší školy, která se nachází v Ostravě. Já poprosím nejprve, komu bývá špatně, hlavně malí. A máme sebou celkem 40 žáků, z nichž velká část jsou ukrajinští žáci a třetina těch žáků jsou čeští žáci. 14, ještě jednoho. Tuto akci vlastně naše škola pořádá, aby pomohla žákům s integrací a s tím zvyknout si vlastně na to, že najednou mají vedle sebe žáky cizince, což v českých školách není až tak běžné. Čím se tady živili? Co si tady dokázali pěstovat? A pak zkuste popřemýšlet, co mohli nosit na sobě. Máme velice, bych řekla, otevřené a takové moudré vedení školy. Nebojí se, je velice odvážné. A vlastně i díky tomu na naší škole už od prvních týdnů března jsme měli poměrně velkou skupinu ukrajinských dětí. Já Max i já z Ukrajiny učuji v 4. klasě. В Україні не було, наприклад, лепки з кераміки чи гліни. Появилось много других кружків. В марті я приїхав в Чехію. Через пару тижнів я пішов в школу. А потім я пішов в чеський клас. Там я зустрівся з Домініком. Я сидів позаду нього, а він в один момент поворачується і говорить: «Привіт!» Ну і так ми познайомилися. Пам'ятаєш ти той момент? Jak to, že jsi znal ten pozdrav? Nás to zajímalo, tak jsme si dali na překladači, jako jak se řekne ahoj, tak jsme to dali a mluvili jsme přes překladač. Obrovský rozdíl je, že my jsme vlastně v tom březnu 2002 na naší škole vytvořili dvě ukrajinské třídy, o které se staraly čtyři ukrajinské učitelky. V reálu to bylo takové, že vlastně čeští učitelé neměli až tak moc práce s těmi ukrajinskými žáky. Teď nás vlastně čeká to, že děti, které chodili do těchto tříd, budou plně integrovány do českých tříd. Výhoda je, že tyto děti, které prošly touhle přípravnou fází, jsou na tom poměrně dobře už s češtinou. Ale situace se komplikuje tím, že máme nové žáky. Někteří přišli před pár týdny do Česka, takže opravdu mají nulovou znalost češtiny. O to to bude větší výzva a toho se opravdu bojíme, jak to skloubit. Cheese! Když jsme plánovali tuto akci, tak jsem si říkala, že by bylo fajn, aby děti byly
nějakým atraktivním způsobem nucení překonat jazykovou bariéru, která zjevně tady je. Tak mě napadla hra, kterou často sama využívám v hodinách angličtiny, němčiny, a ta hra se jmenuje Najdi někoho. A vaším úkolem je ke každé té otázce získat jedno jméno. Smyslem je najít někoho, kdo splňuje určité kritérium, třeba najít někoho, kdo bydlel blízkého moře, což se odvíjí od toho, že vím, že jsou tady děti, které jsou z Mariupolu. Hrajou i paní učitelky, i ukrajinské paní učitelky. Dani, byl jsi o prázdninách na táboře? Bylo to, myslím, zábavné i pro dospělé, protože i my učitelé jsme tuto hru hráli a mohli jsme se navzájem něco o sobě dozvědět. Tady jsem jedináček. Dobře, vaše jméno. Libor. Hraješ na housle? Ne, nehraju. Děti se celkem s chutí do toho pustili a překonali počáteční ostych i nějakou jazykovou bariéru a byly schopné komunikovat a najít toho, kterého hledali. Letos jsme sebou přivezli 27 dětí, některé z nich chodily na naši školu už dříve. Asi 12 dětí je úplně nových. Jsou to děti, které jsou z jiných škol českých, to znamená karlovarských. Já jsem nastoupil z Březový u Karlových Varů a když jsem přicházel do školy Libušina, tak jsem se bál. Ale je tady i spousta cizinců, proto také ty adaptační kurzy pro ně pořádáme. Doufáme, že se na nich seznámí, že se spřátelí a navážou krásné vztahy, taky zároveň, že poznají svého třídního učitele. Ve třídě je nás 29 a máme tam 10 cizinců. Cizinci mluvím česky, protože taky umí docela i česky. A občas mi pomáhá kámoška, taky ukrajinsky. Žáci z naší třídy z 6. B jsou vlastně všechny nově příchozí v březnu nebo v dubnu, to znamená už kontakt s češtinou trošičku proběhl. Byli zařazeni do speciální třídy, která byla vedena ukrajinskou paní učitelkou. Češtinu se učili intenzivně, ale s českými dětmi do kmenové třídy nedocházeli. Tady je děti, jaký lublí družit i oni dobře družní. No, že ten můj člověček je tam i s Samirou a Lizou. Je deky, конечно, что, ну, не дуже такі вредні. Právě proto nám přišlo velmi užitečné zapojit je i hned na začátku školního roku. Adaptační kurzy děláme vždycky září a takhle záhy se snažíme nastartovat jejich život na druhém stupni a v podstatě spřátelit a zblížit děti, které se do té doby vůbec neznaly, nebo které se znaly jenom trošku. Myslím si, že budeme dobrá parta. Běž! Ne! Takže se skutečně teď nacházíme na půdě školy, základní školy Chomutov na Příkopech. Je to nejstarší chomutovská škola. Tato část byla postavena ještě v dobách císaře Františka Josefa I. v roce 1893. Od té doby vždycky sloužila jako škola. Jsem strašně rád za projekt, který tady máme, těch sportovních tříd. Takže Denis a Michal, kapitáni, jo? Z klubu, jako je fotbal, basketbal, zápas, se pak selektují děti, které jsou tady u nás v té sportovní třídě a v podstatě mají dotaci 5 hodin tělocviku, takže mají 3 hodiny tělocviku navíc. Jsou to pro ně v podstatě tréninkové jednotky navíc, které jsou skvělé. Sport, to je uvolnění, adrenalin, prostě zábava. Dobrá hra s kamarády. Hra s míčem. Nějaký pohybový aktivity. Běh třeba. Vytrvalost prostě. Svaly. Tanec. Zatančíš? Ne. Týmová hra. Nic, mě nebolí sport.
Ukrajinské děti, které přicházely do školy, tak se o možnostech zapojit se do sportovních aktivit ve škole dozvídali okamžitě. Co se týče ukrajinských dětí, tak si myslím, že zapadly velice dobře. Po té sportovní stránce, kterou já můžu hodnotit, tak jsou vyloženě snaživí a chtějí se hýbat a díky tomu i zapadnou líp do kolektivu. Platilo i v době ještě před tou invazí Ruska na Ukrajinu, tak vždycky, když to byly děti, kteří nějakým způsobem sportovali, anebo i dělali nějakého trošku jiného koníčka, tak to s nimi vždycky bylo jednodušší. Do toho nového školního roku vstupujeme bohatší o zkušenosti, které jsme nabývali od jara 2022, od března. Tyto zkušenosti nás mnohem obohatily, ale protože už víme trošku, co nás čeká, tak se toho bojíme. Jo? Není to, že bychom prostě juhu, jako teďka prostě všecko půjde hladce. Já třeba sama jsem třídní v 6. třídy, mám 26 dětí, které mají různé potřeby, z toho dva ukrajinské chlapce, kteří naštěstí zrovna tyto dva byli u nás už od března, takže už mají nějakou základní znalost češtiny, už ví, kde co a jak ve škole je, jak to funguje, je ta komunikace s nima snadnější. Ale teď mě samozřejmě jako češtinářku čeká výzva, jak s těmito chlapci pracovat v hodinách, jako je třeba čeština, protože opravdu učit češtinu české žáky a češtinu pro cizince jsou dva naprosto rozdílné předměty a na mě momentálně je vlastně kladen nárok, abych to zvládla v rámci jedné hodiny. A to jako přiznávám, že mám z toho obavy. Na Ukrajině je Katerina, to je normálna R, a v Česku je jméno Katerina. Для українців то страшно. А ти маєш дві Катерини, як у камінчі. Ано. Але я то їх назвам Катка. Єдна Катка, друга. Na jedné straně vím, že opravdu to je možné, že ty děti se naučí. Je to opravdu úžasné, jak funguje dětský mozek, jak houba a že dítě, které začne třeba školku s novou znalostí toho jazyka, potom může ve čtvrté třídě končit, jako třeba můj syn v Německu, když končil čtvrtou třídu, tak byl nejlepší na němčinu, jo? A po 5 letech v Německu. Takže opravdu to možné je, až to skoro někdy my dospělí nechápeme, když se těžce učíme cizí jazyky. Ty děti mají, já jim vždycky říkám, že mají superpower, že mají jako opravdu výjimečnou schopnost se ty jazyky učit do určitého věku, takže možná se toho tolik nebojím, oni to nějak zvládnou. Tak to, oni je dvě Kateřiny, jim je 14 let, jichně oblíbená barva je žlutá. Ona má oblíbenou zvíře kočku a ona psa. Ona má mladšího bratra, je mi 11 let, on chodí do školy generála Píky a ona nemá sourozence. Jejichni rodiči se jmenují matka Bohumír. Promiň! Її матка з іменою Богуміла, а татінка Карл, а її мамінка з іменою Андреа, а татінок Томаш. Їм все любило на тенто виліту, бо вони не потребують учитися. І я таки милую, що не потребую учитися. Chtěli jsme především to, aby každé dítě zažilo nějaký druh úspěchu. A doufáme, že nám tím sítem pochval nepropadl žádný žák nebo žádná žákyně. Podporujeme to, aby děti hravou formou si uvědomovali,
základy takového toho mezilidského kontaktu, kterému nebrání ani neznalost češtiny. A tomu se říká karma! Mezi aktivity, které jsme třeba na adaptačním kurzu s dětmi podnikli, patří lodě, to je pohybová aktivita. Vaše židličky představují jednu velkou loď, na které jste jako pasažéři. Já nevím, Liduško, jestli nebudete překládat teda. Lodě symbolicky startují éru docházky na druhý stupeň, která je velmi náročná, tak jako náročná je celá tato hra. Tak nejvíc mě bavila hra, která se jmenovala Loď, a to bylo ze židlí. My jsme na těch židlí museli stát a museli jsme se dostat na druhou stranu místnosti a nesměli jsme z těch židlí spadnout a nesměli jsme ani promluvit. Jestliže někdo spadne, vrací se celá loď na začátek, to jsme možná neřekli. Mají za úkol docela náročnou cestu, protože musí zvolit vhodnou strategii, na té se musí domluvit, ale nejdůležitějším bodem celé té aktivity je vzájemná spolupráce. Je pravda, že domluva se začátku dost vázla. Ty jsi to udělal schválně, jo? Lucie! Děti prožívaly fázi vzteku. Ale takhle se v životě nemůžeme dostat na druhou stranu, když vy budete... Možná taky zklamání, skoro až takového jako utrápeného pocitu, že se to nemůže povést. Ale měli několik tahounů, kteří prosadili a ostatní inspirovali různými takovými body, které mohly ostatní napodobit a tu strategii ostatním poradili. A vy si stoupnete, vy dva si stoupnete na jednu židle. Hodně jsme se na těch židličkách pomáhali a bylo to fakt super. Povedlo se, že všech 26 zúčastněných dětí se dostalo na druhou stranu místnosti. Nikdo tu aktivitu nevzdal. Tuhle tu hru si myslím, že jsme hráli proto, aby jsme se víc seznámili. A jejich úžasný potlesk a radost, který cíli byl velmi slyšet i vidět, byl opravdu krásný pro mě jako pro třídního učitele. Teď dobíjej, Alex, dobíjej! Kluci, klička vytlačená, první. Kolem hlavy, Alex! Potřebujeme mít loket před tělem. Klad do něj, musíš pořád dopředu. Potřebujeme naznačit střelu a nechat tu vzadu, jo? Zaber ještě. Jmenuji se Jiří Matýsek, jsem trenérem zápasu řecko-římského volného stylu, zároveň kondiční trenér. Funguji tady v naší akademii zápasu Chomutova. Tak jak jsi tady, tak první jsou potání sem, aby on se ti vrátil. Zároveň na sportovní škole jako jeden z externích učitelů tělocviku, specializace jakoby u poli. No a nacházíme se ve sportovní hale zápasu v Chomutově. Zvedni se, tá. Fungujeme s klubama od Teplic, Mezivoří, Chomutov, Klášter z Nadhoří, Nejdek a někdy až po Plzeň. Na zápase mám nejradši za hlavák. A teďka díky vlastně tomu, že je nová vlna vlastně dětí, které teďka přišly, tak je to zajímavější samozřejmě i pro nás, tím, že přišly děti teďka z Ukrajiny. Co vím spíš od dětí ze školy, z té sportovní třídy, takže byli to rozdělený. Přišli 4 žáci noví z Ukrajiny, 2 komunikovali, že vlastně hned zapadli do toho týmu, hned se bavili, snažili se mluvit a 2 nechtěli. Jako vyloženě si sedli dozadu, já jsem říkal, že nikdo neví, čím si prošli, takže právě člověk jako ani jakoby se neptá nebo nevyptává, protože nechce jakoby šťouchnout do něčeho nepříjemného. A teďka trénujou spolu ti, co spolu nejste denně. Kdo neumí, dáme ruce trenérovi. 1, 2, hop. Hop!
Zádek nahoru. Je to určitě přínos pro ten klub příchodem těchto dětí, protože na tom, když to přeženu, na tom východě je ten úpalový sport přece jenom daleko víc váženější, než jsou tady u nás. Že prostě, když jim trenér řekne, že je soustřední, že je turnaj, že je trénink, tak nestane se, že by ty děti tam nebyly. Český svaz ledního hokeje, nebo přímo pan Bříza, prostě oslovil kluby s tím, že mají ukrajinský hokejisty na Ukrajině, potřebovali nějaký zázemí, takže my jsme se nakonec dostali k jedné skupince hokejistů, kteří sem přijeli autobusama nebo i autem, a díky přísnosti pana Suchra, což je teda taky místopředseda, jsme pro ně zařídili ubytování, dali jsme sem do tréninkového procesu a zapojili jsme ty kluky prostě k nám. Oni neměli nic, jo, žádnou výstroj, nic, oni přijeli opravdu, já to tak řeknu, s igelitkou, s jedným baťohem. Někdo přijel v lodičkách a v outfitu rovnou z metra, někdo měl komplet výbavu hokejovou. A hned vlastně ten den přijeli na zimní stadion, my jsme se o ně postarali, dali jsme jim nějakou výstroj. Ty kluci nebyli jenom malí, ale byli i větší, tak jsme požádali rodiče prostřednictvím sociální sítě a udělala se sbírka. Se rozdělíme na dvě skupinky, 12 minutek stanoviště, dělat to pořádně, aby jsme to přenesli do hry a do zápasu, snažit se. Chtěli jít na trénink, jo? To mě úplně zarážilo, že prostě oni opravdu vyšli tam odsud a hned ten sport byl pro ně důležitý, asi i pro ty rodiče, pro ty děti, aby se zaintegrovali, aby si zkusili zapomenout, nebo aby se stali hned součástí jako nového světa, abych řekl, nový společnosti, kde to funguje, tak to si myslím, že bylo takový prvotní, že to hrozně chtěli. A i na těch klukách bylo vidět, že prostě najednou mají úplně jiné myšlenky, byť bylo na nich vidět, že asi nebyli hodně dlouho na ledu někteří, tak stejně smáli se potom v kabině s ostatníma klukama, rodiče byli hrozně vděční, jo, že jsme jim pomohli a jsou vděční pořád, jako nejenom, že byli, ale jsou vděční pořád, byť už někteří se prostě vydali zase dál, nezůstali tady všichni. Jmenuji se Inna a tak tady mám svého syna Romana. A přijeli do České republiky, abych mohl pokračovat, tréninkovat. Je sportovcem a už se zabývá hokejem asi 6 let. A velmi děkuji České republiky a každému, kdo nám pomáhal tady. Už můj syn našel tady hodně kamarádů a pro nás to je nejlepší. U nich je na tom tréninku je zvyk se tam prostě jako porvat na každém tréninku, což u nás zase tak úplně zvykem dneska není. Nevím, jestli je to tím, že je tam ta válka a přijeli sem a jsou za všechno vděční. Chtějí všude hrát, chtějí být z čeho součástí, anebo to je v jejich povaze, že jsou takhle vychovávaní, nevím. Ale samozřejmě tohle to tam je trošku vidět oproti našim dětem. Je tam taková ta větší bojovnost u těch dětí, jako určitě je. Nebo jsou na to spíš takhle, jsou na to zvyklí. No. Jsou zvyklí více se rvát a si to místo najít, jakoby, no, i v tom sportu. Teď nám už končí adaptační kurz. Už jdem domů, bohužel chtěl jsem tu být ještě díl. A je mi moc líto, protože tady bylo perfektně. Já думаю, що я не тільки буду українців мати, ну, друзів, а і чехів. Do naší školy se dostala spousta dětí, které si sebou přinášely různé příběhy. My jsme možná postupně začali poznávat a chápali jsme, že rozdíl mezi dětmi vůbec není. Děti jsou hravé a mají podobné starosti, i když jsou z různého prostředí. Mně se dost polubili i hry, тому що вони нас зближували. Василь, підніми свою сторону. Я понимаю. Ten adaptační kurz má velkou výpovědní hodnotu i pro třídního učitele. Třídní učitel vypozoruje, na koho se může obrátit, kdo má schopnost vést tu třídu, kdo má schopnost tu třídu podpořit. A pro mě je to známka toho, že v té deváté třídě možná uvidím tu loď, která je dneska tady, v šesté třídě, na druhé straně, kde jsou přijímací zkoušky a střední škola. A že ta loď tam dopluje celá. Timochin? Ano. Jenom se ujišťuju. Toto je Dimitri Tichomin? Já nevím. Timochin.
Je mu 14 let a už je tady v Česku 7 měsíců. Jeho oblíbená barva je černá a má rád kočky. Jako oblíbené jídlo české má segedínský guláš s knedlíkem a má rád hašlerky s příchutí černého rybízu. Jeho maminka se jmenuje Olha a jeho tatínek je Alexandr, má taky starší sestru Polinu. Dobrý den, můžeme se k vám, paní Tucho, podívat? Sport byl s mým životem vždycky spojen, proto jsem i vystudoval tělesnou výchovu a tělesnou výchovu 40 let učím, snažím se, aby se to stalo součástí života mých žáků. Myslím si, že to máme i napsáno v nějakém dokumentu školy, že naším cílem je, aby když nás žáci potkají ve městě, aby nepřicházeli na druhý chodník. Tak v mém vlastním případě to bylo, že jsem byl zlobivý dítě, jak to bývalo, a bylo doporučeno, abych dělal nějaký sport. No. A vzrovna v té době, protože jsem z Ostravy, to byla doba Vítězslava Máchy, kdy zápas v Ostravě v té době byl na největší úrovni. Měli jsme olympijského vítěze mistra světa, takže nebyla jiná možnost, než v Ostravě, co budeš dělat. No, když ne hokej, tak budeš dělat zápas. Uklidnil jsem se, vyblbnul jsem se, dostal jsem se v životě s tím zápasem, kde jsem chtěl. Podal celý svět, užil si to v té reprezentaci, jak to jenom šlo. A teď to vidím to sami vlastně na těch dětech, co teďka dneska už trénuju, že jsou děti, kdy rodiče přijdou a zeptají se, on zlobí. On zlobí, když je tady správně na zápase, ať zlobí. Já si ho srovnám, od toho jsem tady, abych si ho srovnal, ale šel na zápas. Budou z vás filmový hvězdy. Budou z vás hvězdy? Ano. Záleží, abyste byli hvězdy, abyste makali zase. Ale není to hrozný vstávat tak brzo ráno? Začít den nad tím, co tě baví, než školou. Je tady bezvadná parta dětí. Samozřejmě najdete i někoho, komu nesednete, a tím se otužujete, tím se obrňujete do života. Ale najdete spoustu zážitků, spoustu kamarádů a vzpomínáte na to celý život. I když tím hokejem se živit nebudete, samozřejmě. Je to prostě opravdu o tom, že jste v té společnosti a mezi fajn lidma. A jenom prostě čerstvá zkušenost tady z rozhledny. Tam paní prodavačka prodávala vstupenky, tak se ptala, co to máme jako za děti, tak se mi to vykládala, ptala se, jestli se chtějí učit česky. A já jsem říkala, no někteří ano, někteří říkají nechaču, jako jo, že nechtějí spolupracovat. A ona říkala, tak je pošlete zpátky. Jako jo. Já jsem říkala, no ale to se jako nedá udělat, jako některé ty děti jsou prostě z Charkova, z Mariupolu, oni opravdu přišli o všecko. A ty malé děti obzvlášť jako by na tom prvním stupni, oni třeba někdy to neumí ani sdělit, jako proč mají ten blok, proč se jim nechce. Jako proto mám hodně pochopení a myslím si, že to děti vlastně potřebují nejvíc. Jako jo. Для мене було горке словічко шпітки. То є горко. А де мам кокот? Добрі, так чесно. Я сам то не точив, пардон. Так ще одно. Добре.